Letní slunovrat se oslavuje po celém světě. Nezávisle na kultuře místa je oslavován začátek léta a duchovní síla slunce. Je to nejdelší den roku a noc je naopak nejkratší. Sluníčko přijde od jihu na obratník Raka. Ten okamžik nastane v pondělí v 5:33 ráno, no, čímž nám vlastně sluníčko zahájí léto, astronomické léto. Slunovratem začíná nejteplejší část roku a v přírodě také doba největší hojnosti a plnosti. Začíná čas radosti a letní pohody. Na hvězdárně nad Uherským Brodem příchod léta slavili už po páté, což je vlastně malé jubileum. Proto jsme zvolili podle mého názoru velice kvalitní místní kapelu Mixband a také jsem velice rád, že nám neodmítla účast divadlo Brod, kde si tady chystají nějaké vystoupení a vůbec nikdo netuší, jaké. Vesmír nás učí pokoře a hudba pozvedá duši. Je heslem hvězdárny a planetária Uherský Brod. A v tomto duchu se blízko nebe oslavil v Uherském Brodě i příchod astronomického léta.